OK, takže čau lidi, vítám vás u tohohle videa a tohle video bude o tom, že si vypneme sound efekty ve hře, takže jdem na to. Tak. Vypínáme. Jo a lidi, jestli se vám tohle video bude líbit, určitě tady zanechte like a odběr, protože jsem si s tímhle videem dával fakt moc zabrat a je to těžký. Takže se uvidíme ve hře a zatím čus. Takže už jsme ve hře a lendíme tam do Brawler něco. Teď nevím, jak se to úplně jmenuje. Brawlers Battleground. Jo, Battleground. Tak. Tam lendíme na tu čestu. Kdybyste náhodou nevěděli, co myslím, je tam God čestka. Jo lidi, tenhle glider je fakt nejlepší, co jsem kdy viděl. A co jsem kdy měl. Dneska jsem se koukal na videa od jiných youtuberů a používá ho fakt jako každý druhý youtuber, bych řekl možná fakt každý. Protože za prvý mně se líbí ta animace a za druhý vás chrání ze zdola. Takže kdo ho splnil, tak ho určitě unlockujte. A mně vůbec nedošlo, že nemám sound efekty. Takže nevím, jestli jsem někdo lendil, ale já bych řekl, že určitě jo, protože jsem slyšel tady kroky. OK lidi, jsem pravděpodobně ten největší laker na světě, co by mohl být, takže... OK, tohle si půjčím. A na mě skočím lidi. OK, cápek byl lidí, tak je to fakt. Aha. Tak jo, tak dobrý kámo. Počkáš. Dobrý kámo, jdi pryč, fakt. Co vezmu tady? Fakt, já tady projdu podle mě okolo miliarda lidí. GG. GG buď pro cápka nebo pro mě. OK, kámo, já jsem strašně levný. Tohle taky. Tohle byl dokonce. Teď jsem dal headshot, kámo, když to nejméně potřebuji. To si já srandu. Odkud je ten airbending? OK, kraklaj. A jde, ať si jde. OK, tamhle padla eliminace lidí.
Ty krása. Musím do sejfky. Ok, tyhle si o mě budou myslet, že jsem strašný bot. Si děláš srandu, ne? Či zalezu. Ok, tady byla eliminovaná Afrodita. Neboli NPCčka Afrodity. No, tady jsou blbý ty sound efekty. A co medailon je kde, kámo? Se to ulábut někde vzadu nebo se fajtí tady s tímhle. Ok, kámo, bude nejlepší čas. Chci udělat někde bezpečný box. Šmaria, kámo. U mě je tady ten medailon. Se musím hnout do safe zóny. Buď je cápek přede mnou, nebo někdy. Pokud tam šutí, kámo. Cápek je nade mnou. Skvělý. Můžu dát ven, prosím, já? Prosím, ten vin je můj. Kde? Neslyším. Ale vidím. Prosím, hlava. Ať tam padne hlava. Lidi, prosím. Prosím, že cápek nemá snipu. Prosím, lidi. Ne. 121 crack. Tohle vypadá nadějně, tohle hra. Jdu ho pušovat. Ne, to jsem minul úplně zbytečně. Aha, cápek je nade mnou.
Ok, lidi, nevadí, tady to video zakončím. Top 2. Ok, lidi, nevadí, tady to video zakončím, nemusí každý video končit vinem, takže doufám, že vás tohle video bavilo a zatím čus.